James Cole je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Já hudbu jsem neposlouchal, takže jsem poslouchal ambientní zvuky v kabině, v motoru, kolem, v okolí. Pleskající sníh. Pleskající sníh a tak dále. Vzpomněl bys, jestli to byla úplně první rapová deska, kterou jsi sám pořídil, nebo kterou jsi měl? Co to bylo? Jako koupil za vlastní peníze? A nebo třeba dostal, nebudem to zúžovat. No, on, přítel mojí matky, ve své době, když já nevím, bylo třeba kolem těch 10, tak on dělal v Musiclandu. Takže my jsme měli doma mraky CDček. Takže ten moment, kdybych si vzpomenul, který bylo první, který jsem se z nich pustil, nevím. Ale bylo toho prostě hodně. Takže to bylo jaký, ten výběr byl jaký docela osvícený. Bylo tam prostě všechno, co v té době jelo, ty devadesátky. Ten metal, hardcore, rap, Beastie Boys, Public Enemy, Biohazard, Pantera, ale i vlastně nějaký věci typu Plastic People a tak, DG307. Hodně vinylů i bylo vždycky, který jsem zkoumal pořád a tak, takže první nevím, ale bylo toho spíš hodně najednou. Byl to instant crash, když jsi slyšel ten rap a hip-hop, nebo to trvalo? Hele, právě že vůbec. Vůbec to nebylo instantní, naopak. Já jsem, že jo, nejprve jsem poslouchal rock, tvrdší hudbu, takové věci a pamatuju si, že když jsem to slyšel poprvé, to byl nějaký Big L, nebo tak, tak mi to přišlo strašně divný. Mně to přišlo, že vůbec neposlouchám hudbu. To dnes si pamatuju to, jak to nemůžu vůbec dekódovat, co to je. Vůbec to nemělo parametry vlastně písničky. Přišlo mi to jenom takový jako vrzání, z kterého se ozývají. Vůbec jsem tomu nerozuměl a přišlo mi to vlastně děsný. Vyděsilo mě to. To byl můj úplně první kontakt. Byl jsi hudebně aktivní už předtím, než jsi začal rapovat, nebo vlastně opravdu rapper bylo první, čím se stal, co by muzikant? Mám za sebou nějaký průpravy na kytaru, prostě taková ta lidová škola umění a muzických umění a tyhle věci, to s tím jsem si prošel. Ale že bych něco komponoval, skládal, ale jo, vlastně jo. Už v té době, kdy jsem začal hrát na tu kytaru, tak jsem jako si skládal takový vlastní písničky zvláštní. Takže malinko jsem do toho dělal. Jako ale tím, že jsem vlastně ten rap začal, my jsme to začali dělat vlastně strašně brzy. A myslím, že první song jsme s Hugem nahráli třeba ve 12, když jsme bylo. S Hugem jsme tady to probírali přibližně před půl rokem. Jak ty vzpomínáš na tu energii na hiphopové scéně v druhé polovině 90. let, kde jste začali? Energii? No, já mám tak, mně se tak dvojí, jo. Jeden pohled by byl takový jako vzpomínkový, sentimentální pohled, potažený zlatem a takovou aurou dobrodružství a undergroundu a objevování a opravdu vlastně ještě poměrně pevně semknutý subkultury, kdy to opravdu dělalo pár lidí, pár kapel. I ty lidi vlastně, co to poslouchali hodně, velcí fanoušci, se znali navzájem. Prostě když měl někdo doma 100-500 CDček, tak si o něm věděl a chtěl se s ním poznat, abyste mohli společně sdílet věci. Takže to jo, já si to pamatuju jako velice silný takový obtisky, prostě já nevím, první Roxy, Cibulka, když jsem viděl na Cibulce vlastně, to byl úplně první koncert Orion, tam tenkrát byl jako Penerži, strýčka Homeboy, ale to on prostě byl solo MC a hrál mu Richard a to byly transformující zážitky, to byl prostě takový ten devadesátkový Androš a takže vzpomínky mám na to krásný. A ten druhý pohled, střízlivější, je díky bohu, že už je to za náma, protože ta doba byla hrozně dřevní, odporná vlastně, zasekla, smrdutá, konzervativní, prostě všechno, co patří k těm počátkům, takže tohle obojí tam vnímám.
ten způsob, jakým Supercrew vlastně rozkopli ty dveře toho českého hip-hopu, byl dost vlastně nekompromisní a i ten úspěch se dostavil prakticky okamžitě. Čekali jste, že to bude takovýhle fofr, ačkoliv předtím bylo K.O. Crew samozřejmě ještě, ale čekali jste, že to bude takovýhle fofr, nebo vás to překvapilo? Nečekali jsme to, protože myslím si, že jsme to nečekali. Tu naši kariéru vlastně tyhle fofry tak jako provázejí zvláštně, že? Ten bitcoinovitý pohyb prostě jako tam je, kdy s touhle deskou Toxic Funkem jsme vystřelili a za dva roky jsme, nebo rok na to jsme udělali další desku a ta nikoho nezajímala, takže prostě tělen z těch pohybů se tam událo velké množství a nějak extra jsme to nečekali, protože jsme dělali mnoho let předtím něco. Ten Toxic Funk vlastně dlouho vznikal, protože my jsme se na to vlastně připravovali i tak, já nevím, řekněme ideologicky, že jsme vlastně vymýšleli pozadí té desky, to ideový pozadí pro tu hudbu a tak jsme si to hýčkali a vznikalo to vlastně hrozně dlouho. Ale nikdy jsem... když jsem udělal první solovku v roce 2002, tak jsem čekal úspěch. Čekal jsem peníze a úspěch a těšil jsem se na ně, až to dorazí. Normálně to byla strašně skandální naivita. A to se nestalo a to byla docela dobrá lekce. No. Takže pak už jsem ty úspěchy nějak přestal očekávat a najednou se dostavil a pak zase zmizel a pak se dostavil. Takhle to je nějak tak se Supercrew se mnou celý život. No. Ty skromně vlastně Jamesa Cola měl i několik dalších alter egg, ať už to byly opravdu jako Kapitán Láska, což bylo vlastně asi i jméno interpreta, dá se říct, ne asi jenom Alba, že jo, v podstatě. Mm-hmm. I několik dalších, Stanley Kufenheim, k tomu se dostaneme. Proč vlastně máš potřebu vytvářet ty nové postavy? A jsou to opravdu nové postavy, které mají nový příběh, nový charakterový, já nevím, nějaké jako vlastnosti, atributy, nebo je to pořád ten stejný chlapík s více jmény? Někdy je to ten stejný chlapík s více jmény a někdy se mi podaří udělat i nějakou postavu, která vlastně je mimo toho chlapíka a to myslím, že je případ toho Kapitána Lásky. Tam myslím, že vlastně to je hodně svébytná taková postava, kde vlastně, když to poslouchám, tak tam toho Jamesa Cola, takovou tu klasiku, to tam vlastně tolik neslyším, takže někdy se to podaří. No a ten důvod, proč... je prostě, je jich mnoho, je to určitá role, že jo, která ti dovoluje říkat nějaké určité věci. Je to určitý hlas. Člověk získá nějaký hlas, který může mluvit jinak, říkat jiné věci, že jo. Prostě dneska už je mi to do jistý mě, já nevím, motá se mi tam hodně věcí dohromady, ale prostě já mám rád, když deska je nějakým způsobem ucelený příběh, je to nějaký svět, do kterého se můžeš ponořit a ty postavy často jako přijdou sami. A není to úplně tak, že bych seděl a říkal, teď potřebuji vymyslet novou postavu. Nějak to tak spontánně chodí, no. A vnímám to trošku, já nevím, jako třeba filmy malý, že jsou to, nebo něco takového. Ten Kapitán Láska trošku vlastně dá se říct i předběhl dobu v tom, že předpověděl taky tu současnou velkou oblibu toho R&B soulu, vlastně ono to nebylo tak dominantní ještě, že jo, i v tom hip-hopu tehdy. Neměl jsi chuť se někdy se k němu vrátit? Tam si i zpíval víc, než vlastně zpíváš jindy? Tu chuť jsem párkrát měl a teď jsme zrovna v procesu remasterování toho původního alba. Děláme to na vinyl a nějakým způsobem se nám podařilo všechno ztratit, mastery, mixy, nemáme nic, kromě těch projektů původních. Což vypadalo, že je super, akorát, že my jsme to tenkrát vlastně z toho projektu, jsme to hnali do outboardu, do nějakého mixáku a pak se to nahrávalo jinam, jo? Takže ten finální procesing už jako nikdo nezná. Takže to tak se snažíme citlivě rekonstruovat z těch session a se to de facto vlastně trochu znova míchá. A je to super. Moc rád si to poslechnu takhle po delší době. Je to, jak už jsem od toho úplně odstřižený, to je nějakých, já nevím, 12 let vlastně, co jsme to udělali s Ristem a s Jardou. S těma to opět děláš? S Jardou Hlešecem a s Ristem Sokolovským? Jo. Jsme u toho všichni. A
Určitě. Určitě. Nevím, jestli přímo tenhle projekt, ale teďka vlastně už se mi rozdělal nějakých, načnul víc věcí různých. Když jsme mluvili o těch rolích, máš pocit, že ty role a ty postavy, jak tobě promlouvají, že to zrcadlí nějakým způsobem to, co se ti děje zrovna v životě? Odráží se to tam, nebo je to úplně od toho oddělené? Tak já si myslím, že do jistý míry všechno, co člověk udělá, je autobiografický. Jo, i když prostě... I když něj budu psát detektivku, kde to bude vypadat, že jako to se mnou absolutně nesouvisí, tak prostě ten lidský život, to, ten úhrn toho člověka se nechává po sobě stopy, že jo, tam, kde dělá. Jo, i... Všechno je do jistý míry autobiografický a zároveň jako vůbec. Zároveň je to vlastně, ty věci si žijou nějakým svým životem, když je člověk udělá prostě, já nevím, jak bych to řekl, ta postava člověka spíš v nějaký moment posedne a ty pak už víš, co je správný, jak máš psát ten text do té písničky, jakým způsobem se ta písnička bude vyvíjet, takže ono si to vlastně jako nějaký moment začne žít vlastním životem a říkat, jaký to má být a když dostáváš se do toho a najednou tomu prostě začneš rozumět a píšeš řádek, nějaký text a říkáš, ne, tahle postava tohle nespívá, škrtneš a napíšeš to správně. Takovýhle proces, no. Ty jsi v roce 2011 měl připraveno album projektu Johnny Vegabomb, což bylo vlastně jako další tvoje alter ego, pak se to ale celý zastavil, nevydal, vyšlo to až zpětně po několika letech, teď myslím 2 roky nazpět, jako už jenom na raritka. Proč jsi se rozhodl to vlastně jako nevydat? To bylo tenkrát bizarní, protože já jsem vlastně tu, co si dobře pamatuju, tak já jsem tu desku nějak rozdělal a v té době jsem byl v takovém jako poměrně složitým životním období a neměl jsem jako moc zázemí ani peníze. A lidi, od kterých jsem půjčil nějaký síťáky na výrobu té desky, si je uprostřed toho projektu vzali zpátky, takže já jsem jako doslova neměl na čem dělat. Takže ta práce byla vlastně přerušená zvnějšku a nebylo to úplně mým příčením. A když jsem za několik měsíců potom dostal do bodu, kdy jsem na tom mohl jako vlastně začít pracovat, tak už jsem se do toho nebyl schopný dostat. A vlastně už mě to nezajímalo, že to byl prostě nějaký odraz nějaký chvíle. Chtěl jsem udělat tadyhle ten megalomanský takový vlastně science fiction příběhový celo jako nějaký opus, dejme tomu, já nevím, taková deska typu Outside od Davida Bowieho, že prostě je to plný nějakých... Moje oblíbená. Je úžasná. Je plná prostě příběhů, že jo, a ty písničky nějakým způsobem vyprávějí takový celý příběh. A o to jsem se chtěl pokusit, no a úplně se mi to rozpadlo pod rukama, no. Takže z toho zůstalo jaký torzo. Takže to, co je na tom internetu, to je jenom fragment nějakej toho vlastně... Co jsem vlastně tenkrát jako nahrál. Ale ty ambice toho byly daleko větší. Potom si udělal desku Orpheus, to bylo 2016, mám pocit, což byl zase další skok, dá se říct úplně jinam, až do nějakého rap metalu, vlastně to jsou ty kořeny hardcore a Biohazard, o kterých jsi mluvil. A fanoušci té hry, to z toho byli rozpačití, jak jsi říkal, taky už několikrát, jak se vám stalo. Jak hodnotíš tuhle desku zpětně? Já ji hodnotím... Já to pokládám za svoje nejlepší album. Ale zároveň přesně rozumím tomu, proč to s lidma nezarezonovalo, nebo to nemělo větší ohlas, protože prostě je to naprosto šílený. Ještě jak se tam míchá ta jako angličtina divná s tou češtinou, je to strašně nepřístupný a je to neuvěřitelně obtěžkaný, temný, takže já to mám rád, ale tady na tom jsem si vyzkoušel to, že, jako, že mě něco obdařilo a že mám pocit, že jsem dostal dar, neznamená, že bude obdarován někdo další. To byla taková zkouška ohněm, tadyhle z toho album. Ale já ho mám strašně rád, protože jsem ty nápady, které jsem měl v té době, se mi povedlo zpracovat jako docela dobře. Jo, ta execution.
Ty jsi tehdy studoval, pokud se nepletu, Fildu vlastně, to bylo v době, kdy jsi byl na Fildě. Bylo to tím ovlivněný vlastně tím studiem a tím, co jsi tehdy jako vstřebával i tady ta deska? Měl jsem ten pocit. Určitě, tak já myslím, že jsem začal studovat někdy kolem desky Moby Dick a tam se to projevilo vlastně hodně. Jo, tak jako všechno v životě, že jo, prostě byla to pro mě nějaká velice silná epizoda, kdy jsem tou filozofií pár let jako více či méně žil, nebo hodně jsem se tím zabýval a tak dál. Takže se to odrazilo i do té hudby. Ale dneska, když vlastně... Dneska, když poslouchám ty svoje starší desky, ať už je to Kuffenheim, ať už je to Orpheus, ať už je to Moby Dick, tak vlastně nejslabší mi přijdou ty momenty, kdy se snažím jakoby vyjádřit tam přesně nějakou filozofickou myšlenku nebo tam jako zmuchlat do těch rýmů nějaký jako extrémní moudro zakonzervovat. A to mi přijde jako zpětně vlastně to nejhorší, o co jsem se pokoušel. Jo, nějakým způsobem vlastně, dejme tomu třeba tu filozofii přetransformovat a nějaký do toho zatavit. A jsem rád, že už to tam není. No. Ten Stanley Kuffenheim, to už je vlastně potom zase trošku návrat k tomu i zvuku Super Crew a k tomu jako houseovýmu, teda pro mě houseovýmu hip-hopovýmu minimalu, tady těm věcem. Ten Stanley Kuffenheim, to je, co je to vlastně za postava? Co vypráví tenhle ten příběh? Já jsem se Stanley Kuffenheim, co si pamatuju dobře, tak tam bylo něco takového, že to jako je James Cole z paralelní reality, který se naštval na toho původního Jamesa Cola a přišel ho odpravit, protože byl prostě měkej. A je to vlastně taková, je to něco mezi nájemným vrahem a šamanem prostě. Ta postava měla, ona k tomu měla být prostě hra, která nevyšla samozřejmě. Takže opět prostě tam byla ambice udělat něco většího a propojenějšího, což schořelo. A on vlastně léčil lidi takovým gravitačním emitorem, takovou speciální zbraní, která vlastně odřezává astrální tělo. prostě zabije člověka na jiné úrovni, ale vlastně ho to vyléčí. O tom měla být ta hra? A tam o tom měla být právě i ta hra, kde to bylo, kde se tyhle ty reality prolínaly, kdy vlastně tam člověk dostal nějaký power booster a najednou se stal tou postavou z té jiné dimenze, paralelní reality a tak. No a vlastně pro mě Stanley Kuffenheim byl takový, já nevím, hardboiled od Takeshi Kitana prostě v rapu. Ty jsi v loňském roce vydal hned dvě desky, což je hrozných textů taky. Jak dlouho to vznikalo? I přesto, že jsou to rapové písničky, které nějakým způsobem netráví čas s muzikantama, nenahráváš celý kapely a ten proces je jednodušší, tak to stejně nějaký čas prostě vezme. No. A myslím, že tak jako dobrýho půl roku z minulého roku jsem byl ve studiu, takže toho vzalo hodně času. Jedna se jmenuje Mert, Money Rain Dance, druhá je Goat, nevím, co znamená Goat, co je to zkrátka. Goat, to je takový terminus technicus, který je původně ze sportu, greatest of all time. Aha. Používá se to, já nevím, u baseballových hráčů a u basketbalových hráčů. A vždycky ty fanoušci, je taková debata, jestli jako kde je Goat, jestli je to Jordan, nebo kde je vlastně Goat. A přineslo se to i do toho rapu, že vlastně jsou to taky debaty, jako kde, a i LL Cool J už měl ve své době desku Goat, takže je to vlastně takový topos rapovej, stejně jako, já nevím, třeba OG, což ve své době znamenalo Original Gangster, dneska se to používá i jako vlastně do jisté míry pro označení toho, když je člověk originální, když člověk originální a dělá dlouho, tak OG. A jsou to takový prostě specifický části toho rapového diskurzu. Kdo je teda greatest of all time podle tebe v rapu? V rapu? Já jsem nikdy úplně tady do té debaty, mě nikdy nezajímalo vytvářet tadyhle z té hierarchie. Ale většinou prostě
jsou jmenovaný takový ty MCs z té zlaté éry, typu, já nevím, Rakim, Big Daddy Kane, LL Cool J. Ale já mám, co se týče vlastně, já jsem se toho newyorského undergroundu a vlastně i té zlaté éry strašně přejet. Já už to neposlouchám a pro mě prostě Nas nebo Jay-Z, to prostě nikdy to nebylo to, z čeho bych si úplně sednul na zadek, i přesto, že jsem to poslouchal. Dneska bych řekl, že GOAT je i Forty. Zajímal tě třeba někdy i ten britský rap, grime současný, možná drill teďka a tady tyhle ty žánry? Nebo spíš ta Amerika? Spíš Amerika. Ten tu UK jsem vždycky nějakým způsobem se s tím setkal a nikdy to úplně neklaplo, ty vibe. V čem tam vidíš ten hlavní rozdíl? Ty jako zevnitř člověk, který to dělá? Nejsem schopný to nějak úplně asi dobře popsat, ale ten hlavní rozdíl jsem vždycky vnímal. Já jsem vnímal tu britskou hudbu vždycky jako víc uptempo. Prostě mi přišlo, že ty MCs, ať už v grimeu, nebo i v tom rapu, takže obecně jako jedou víc do uptempa, prostě jedou do takových jako two-stepových drum and bass, až, no jasně, do takových jako jiných rytmů. A i ten MCing britský, tak jak jsem ho v tom grimeu jako vnímal ve své době, tak byl hodně jiný, protože to nebylo tolik o punchlines nebo textech, takový ten klasický jako lyricism a la Slick Rick, ale byly to vlastně, byl to takový jako spíš chanting, takový party zvolávání, kdy se hodně opakují nějaký slova, což opět je to trend posledních 5 let, vlastně tady ty repetitivní refrény, nebo vlastně oni ve slokách jedou hodně. Takže oni dost předběhli tu svoji dobu. A ten MCing byl prostě vždycky jiný. Bylo to hodně o i ten ta kultura celá, prostě ten mandem, kdy oni mají celou tu crew, všichni rapují na ten mikrofon, dělají se tyhle ty ravey. Je to vlastně, je to něco mezi elektronickou hudbou, ravem a rapem, zatímco ten americký rap byl jako vlastně víc takový konzervativní, klasický prostě koncert, přijde KRS-One s mikrofonem, dá kázání, lidi se ho vyslechnou, odejdou. Prostě ta Anglie byla divočejší a bylo to víc vlastně o tom, o celém tom životním stylu mi přijde. Ty máš na písničce, promiň, na desce GOAT máš písničku Bowie, kde je jedna opravdu hodně rychlá pasáž. Je to i taková jako výzva hozená rukavice mladé generace a teď se předveďte vy? Je to tak myšleno? To ani ne. Proč to tam vlastně je? Tahle pasáž, já jsem se ji snažil udělat tak jako podvojně, že jednak je jako rychlá, což je takový vlastně showcase, když tohle člověk dělá, tak chce jako zamachrovat, že umí být rychlý a dovedný. Ale zároveň v tom textu to vlastně schazuju, že to dělají jako pitomci, aby se ukázali. Ano, to tam říkáš vlastně. Takže a takhle jsem to i vždycky vnímal, ten double time nebo triple time rap, že mi to většinou času mi to připadalo, že to je taková samohonika, že prostě někdo chce ukázat, že umí udržet ten pattern a mě nebaví, když poslouchám text a nemůžu to chytit pořádně. Jo? Chci aspoň trochu mít možnost to chytit. A si člověk pustí novýho Eminema a prostě to je takový příval, že to ti úplně rozbije hlavu. A pro mě je to hrozně, já nevím, třeba ten jeho track Rap God, jo? To je prostě 6 minut jenom přívalu a je to na tom založený a rozumím tomu, ale posluchačským je vlastně úplně jedno, jestli někdo rapuje rychle strašně nebo řekne jedno slovo za minutu jak Giggs, což je mimochodem UK artist, který mě baví, Giggs, protože je o dost jiný než ty ostatní. Ty desky vyšly v loni 2, jak jsem říkal, je to vlastně myšleno jako dvojalbum rozděleno na 2 nebo jsou to úplně samostatné desky, jenom toho bylo tolik pohromadě? Myšleno to není, ale klidně to tak může být. Protože prostě tím, jak to vzniklo vedle sebe ve stejné době,
nebyl mezi tím žádný velký moře času, něčeho, tak si myslím, že se to dost prolíná, takže klidně to tak může být. Titulní skladba z desky Money Rain Dancer je vlastně spolupráce s Hugem. Mm-hmm. Chystá se něco dalšího? Nějak, myslím, návrat Supercrew, kromě toho, že jste se vrátili na pódia, bude i společný materiál vycházet? Tenhle rok, vlastně za poslední rok jsme udělali několik tracků, několik skladeb. V současné době na ničem nemakáme, ale i kdybychom na ničem makali, tak se to nikdo nedozví nikdy. Takže... Ty spolupráce jsou jasný. Těch je bylo několik, ale vlastně nikdy to nebylo podepsané od té doby u Supercrew. No, čili já se vlastně ptám, jestli se vrátí ta značka ještě i v podobě placky, nejenom koncertů, který proběhly? Úplně to nevylučuju. Ale jak říkám, teďka v téhle době na ničem nedělám. Jak se proměnil ten váš vztah s Hugem od těch 12 let, co jste udělali první track, jak se to zmínil sám? No, změnil se úplně abnormálně, že jo? Protože když někoho potkáš ve 12, tak že jo, to je prostě těch fází, kterýma člověk prochází v tom vývoji, je tolik, že vlastně se kdekoliv můžou ty cesty rozejít fatálně. A ten vztah je úplně jiný dneska, prostě jsme dva fotři, který mám pocit, že nás blížilo fotrovství, no, v poslední době, že vlastně skrze to, že prožíváme oba vlastně tadyhle tu situaci, jako být otcem, že jsme se zblížili. Kočárking. To jsme ještě nedělali. Ona do toho tak jako nepříjemně vlezla, ta korona, že všechno jako nějaký vození dětí někam, společný hlídání prostě. Je to taky, všechno to stěžuje, no. Ty taky hodně spolupracuješ s Denisem Sokolovským, který vlastně, dá se říct, že je to tvůj dvorní producent? Některé věci si produkuješ i sám, pochopitelně. No jasně. Takhle, dědek, co se týče té naší dynamiky, tak já jsem spíš creative brain. Já jsem jakoby za nápadama, věcma a on v tom do toho dává tu dynamiku toho know-how o té hmotě zvukový, toho zvukového designu. On prostě neuvěřitelně míchá a jako má neuvěřitelný nápady, co se týče různých efektů a nějaký postprodukce, což já za stolik nemám, jo. Já mám nějakou představu, kam by to mělo jít, udělám nějaký holej beat, který ani prostě nějak extra neefektu, a pak děláme spolu prostě, pak to všechno děláme spolu úplně od prvního kopáku jsme u toho. A takže to není o tom, že bych prostě jako já mu přines skladbu a autoritativně jak Mozart mu prostě řekl, takhle to je a prostě smíchej to, a on uhnul někam o centimetr, já jsem se z toho zbláznil vsteky. Jak takhle to spoustu lidí má, jo. A my, takže to spolu, on je tam jako vlastně od toho technického know-how, který je strašně důležitý v té hudbě pro mě. A mám to strašně rád, když ta hudba hezky hraje a je tam ta péče, je tam ten produkt. A přijde mi, že čím ta doba jde víc dopředu, jak se na to čím dál tím víc kašle. Ono, jasně, je to, ten proces nějakým způsobem byl demokratizovaný. Dneska si to studio může pořídit každý, dneska si každý může doma udělat nějakou budku, v který nahrává nějaké svoje věci. A je to v pořádku. Ale prostě ty lidi pouštějí do světa strašlivý produkty, co se týče, já nevím, teď ta moderní hudba, že jo, to je celý jako sub-bass. To je všechno sub-bass a teď to nikdo neumí smíchat. Jo, a to prostě... Málo kde to hraje navíc. No, to si jako pustíš a teďka celý to bučí, hučí prostě a takže mě furt zajímá jako i ten aspekt tadyhle z toho hrát si s tou hmotou toho zvuku, protože si říkám, teď jako, co to děláme, teď přece to je to, co děláme, to... Já chci, aby to hrálo jako Rolls-Royce, já jako nechci, aby to hrálo jako Trabant. Ale už se na to vůbec dneska nehraje, není to důležitý. Prostě dneska je ta hudba takovým,
nebo minimálně ta rapová je prostě takým průsečíkem strašně moc různých jako determinací, linií, které jsou jiný než ty hudební. Prostě je to lifestyleová záležitost, je to vibeová záležitost, kdy ty lidi prostě poslouchají nějaký melodky, nějak to s nima něco dělá a ty tam někde jako pokřikuješ furt něco, že to jako špatně hraje a jako vlastně už jsi úplně směšnej, protože to trápí akorát tebe. Na Facebooku se nedávno vyznal z lásky k Burtu Bacharachovi, kterého mám teda taky hrozně rád. No to je. A uvažoval jsi někdy o tom, že by si takhle výrazně vystoupil vlastně z žánru a samozřejmě asi ne dělat hudbu k filmům, jako dělal Burt Bacharach, ale inspirovat se něčím podobným a udělat hudbu, která by měla třeba podobné atributy? Určitě chci a jak říkám, já jsem jako... Minulý rok jsem trávil tím, abych nějak tak jako vůbec přežil. A vždycky, když se mi trošku rozvážou ruce a mám čas a možnosti něco dělat, tak mě zajímá experimentovat. A teď jsem nahrál prostě takovou věc, úplně zpívanou, úplně jinou a těch věcí vlastně chci dělat hodně. Protože mě to táhne. Mám rád různý věci prostě a jeden z mých nejoblíbenějších lidí na světě je Mike Patton. A on mě právě naučil jako úplně... kašlat na to. Úplně na to prostě kašlat, protože já mě jasný, že jako prismatem většin lidí vždy budu rapér a všechno ostatní bude už jenom cross sale a budu se snažit jako být zajímavý a tím, že dělám spoustu různých věcí, ale o tom to není, je to prostě o nějaký vnitřní potřebě tvořit a ale prostě jako dělat věci jako Bacharach, to prostě je prostě těžký, jsou nejlepší písničky, že jo. Já prostě vždycky, když to slyším, tak mi zjehnou jako oči, tam je něco úplně nebeskýho v tom. No. Tobě je 36 let, že jo? 36. Uh-huh. A vlastně už jsi ale veterán na scéně. Uh-huh. A přitom jsi vlastně podle všech objektivních měřítek mladý člověk a jsi veterán scény. Veterán je dobrý slovo. Není to schizofrení trošku pocit? Tak hele... Prostě rap je hra mladého muže. A je to žánr pro mladý a je to tak v pořádku, takže v momentě, kdy máš šediny na bradě, tak už jako se musíš někam přemístit v té subkultuře, minimálně do nějaký role nějakého kmeta nebo na nějakou rozhodčí lavici spíš nebo něco takového. A je to samozřejmě trošku schizofrení. A na druhou stranu my jsme fakt z tak dřevní doby z těch 90. ty, co si to ještě pamatujeme, že opravdu jsme trilovitě, opravdu těm mladým lidem, který do toho vstoupili před 5 rokama. A do toho vlastně většina těch jako kolegů z té doby jako chcípla, ať už jako kariérně nebo jinak, prostě nedělají, že jo, většina z nich už, jo, já si pamatuju celou tu generaci těch kapel, prostě jestli hraje 2% z nich, jako něco ještě dělá. Takže my i objektivně jsme jako i jedni z posledních přeživších té doby. Takže i přesto, že mi ještě není 40, tak vlastně už mám odkrouceno. Stává se ti, že třeba za tebou přijdou mladí beatmakeri a nabízejí ti svoje služby? Jakože by chtěli prostě, aby zrapoval do jejich tracku? Jo, to se stává, to posílají pořád nějaký beaty. A já jsem za to rád, jenom prostě... Jak říkám, já mám rád prostě, když něco vzniká, ty lidi se potkávají a nějak spolu tvoří a tady je ten moment těch beatpacků, že mi někdo pošle beatpack, který zároveň může dostat úplně každý ty beaty a jsou pro každýho. Nevzrušuje mě to tolik, no. Nebo prostě dneska je úplně běžný, že mě udělají nějaký beaty a teďka to hodí na stránku a tam se to prodává a vlastně kdokoliv se na to klikne. Zase, dneska se to velice proměnilo a nejde o to. Vlastně nejde o to, na čem já lpím, na to vlastně už jako nikdo nelpí. A dneska mi přijde, že třeba v tom rapu se jede taková hra, která je globální už. Jo, že už to není o tom, že já nevím, dřív byl newyorský hip-hop, LA scéna a Francouzi měli nějaký prostě Science Super Crew a Atlanta. IMA a Atlanta a Němci nějak zněli. Dneska vlastně všichni dělají jednu písničku, jakoby jednu disciplínu všichni dělají.
Což je zvláštní, protože vlastně to vytváří i úplně jiný prostředí té hry. Všechno to tak souvisí s těma sociálníma sítěma a tím způsobem té konzumace. Kdy vlastně ty parametry toho, jak to má být, jsou velice jako úzce rozdaný a jde o to excelovat tady v té disciplíně prostě. Ten proces, jak jsi říkal, se hodně demokratizoval, že dneska může mít to studio každej. Vidíš v té kvantitě, teď se bavíme o Česku, i kvalitu, že tam opravdu jsou ty mladí producenti, že opravdu to umějí a směřuje to někam, je to dobrý, krom toho, že je to hodně? Jak říkám, spoustu lidí má dobrý nápady, baví mě, jakým způsobem přemýšlejí a tak dál, ale technicky většina z nich totálně neví, co dělá. Jako vůbec netušejí, co se jim děje mezi basou, kopákem, o nějakých fázích prostě neslyšeli, takže oni pak ten track jako přinesou někam do velkého studia smíchat a ten člověk tam prostě jenom pláče a bolí ho z toho hlava, protože to smíchat nejde. A takže mu nezbyde nic jiného, než ten kopák s tou basou nějak proti sobě vyekvalizovat a tím skončí. Ale těch nápadů a těch beatmakerů, pro mě je nejdůležitější vlastně spíš než konečný nějaký výsledky nějakého skvělého tracku nebo nějaký jedinečný desky, která bude nejlepší za 1000 let, spíš zápal a radost, když vidím. A to se mi hrozně líbí na té dnešní době, že vlastně ty lidi jsou opravdu zapálený a chtějí dělat a dělají toho kvanta a jsou pořád v domácích studiích a navštěvují se v těch studiích a nahrávají desky v těch studiích a tráví ten čas s tou hudbou. A to je hrozná změna oproti tomu, co bylo před 20 rokama, protože to netrávil čas nikdo ničím. Prostě to nikdo nechtěl chodit do studia. Prostě to, že někdo jako půjdeš s někým do studia a on tam bude psát rým. Počkej. Prostě každý chtěl s ním být jako týden doma, jak Shakespeare, prostě tam někde s brkem koukat z okna a každý den napsat půl rýmu. A to je naštěstí pryč, tenhle ta doba. Takže ta demokratizace přináší veliký pohyb uvnitř té scény. A mám pocit, že to konečně žije po těch letech jako doopravdickým životem. Vydal jsi vloni dvě desky, jak jsme se o tom už bavili. Jaký máš hlavní plány pro 2021, pokud vlastně něco z toho bude realizovat vzhledem ke covidu? Plány jsou samozřejmě nějaká další hudba. Je to hrozně moc, mám plánu, jako chtěl bych... Ten covid nás vlastně docela vycvičil v tom, že se člověk nemůže spolíhat na to, že bude mít živý hraní. A takže jsem si udělal takový mindset, že já to nesnáším, to dneska říká každý, taky mindset. Inspirovat startup, kryptoměna, decentralizace. Blockchain. To je prostě strašný. Je to všechno jenom v hlavě, je to mindset. Takže ten mindset je takovej, že jsem se rozhodl nefixovat na to, že bude příjem z koncertů, tak se snažíme přirozeně přemístit do té virtuální sféry a že plánuju nějaký podcasty a twitchování, streamování hraní, protože jsem vlastně odjakživa hráč a hodně hraju videohry a s Ristem nějaký pořad prostě o zvuku a tak dál, takže víc tohodle, víc hudby. A když si zahraju, tak se nebudu zlobit, ale pro mě jako primární v tenhle moment opravdu není urvat někde nějaký tisíce na koncertech, ale chci hrát v té době, až to bude bezpečný, protože to vědomí toho, že jsem vlastně během toho léta nějaký koncerty měl a ty lidi jsem tam nahnal a vlastně jsem tím pádem se podílel na jako roznášení té nemoce, tak ve mně zanechal takový docela nepříjemný pocit a už to nechci zažít. Prostě chci, aby až se znova bude hrát, aby to bylo v pohodě. Takže jestli ostatní budou hrát, i když to nebude v pohodě, tak já na to kašlu. Prostě já dávám od toho ruce pryč, protože prostě jedna... Nemyslím si, že to je legrace. Umřel mi děda na to a lidi to strašně podceňují. Mají pocit,
Každý vidí jenom sebe, víš, každý prostě vidí jenom, oni mi zakazují, já nemůžu, teď mi volali, že já nesmím, já. Prostě je vidět, že to já má nějaký svoje hranice, no. Nikdo není sám, nikdo není sám, prostě stejně jako dneska od někud vypadnul kus gumy a nalepil se mi na podvozek a jel jsem s ním prostě 30 minut, tak to samý platí prostě v životě, jo. Prostě izolovaný individuum je fikce, nic takového neexistuje. Sdílíme spolu myšlenky, svět virtuální, ale i tělo prostě. Kůže je průchodná prostě. Takže budu hrát, až to bude safe. Já děkuju za hlubokou myšlenku na závěr a děkuju za rozhovor. Díky, měj se hezky. Já děkuju. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.